Vítejte. Sladkých receptů s rakitníkem je málo. Já jsem do letní kuchařky Voňavé kratochvíle připravila dva recepty s rakitníkem a jeden z nich si dnes spolu upečeme. Z másla, polohrubé mouky a moučkového cukru vypracujeme drobenku. Na náplň smícháme tvaroh s vejcem, vanilkovým a moučkovým cukrem a rumem. Do mísy dáme polohrubou mouku smíchanou s kypřícím práškem, moučkový cukr, máslo, vejce a zpracujeme těsto. Do máslem vymazané a moukou vysypané formy těsto roztlačíme. Aby se nelepilo na ruce, je lepší použít mikrotén. Na těsto vylejeme tvarohovou náplň a rozetřeme. Posypeme rakitníkem a drobenkou. Pečeme ve středně vyhřáté troubě asi 30 minut. Po vychladnutí koláč nakrájíme a pocukrujeme. Mně osobně chutná koláč víc až druhý den, protože přes noc krásně zvláční. Budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jak chutnal vám. Těším se na vás příště, mějte se krásně a pečte, tvořte, bavte se.